a vzhledem k tomu, že zájmovém území je veřejné osvětlení do majetku města a by vydání samotného územního rozhodnutí ještě nebude to veřejné osvětlení přeloženo, tak je třeba uzavřít smlouvu o smlouvě budoucí o zřízení věcného břemene, kdy si město vymíní právě to věcné právo uložení kabelů veřejného osvětlení, případně stožárů veřejného osvětlení na pozemku, který bude předmětem převodu panu Václav Výbory. Takže to je ten vlastně jakoby třetí podvod k tomuhle prvnímu bodu, a to je schválení smlouvy o smlouvě budoucí o zřízení věcného břemene. V té původní smlouvě, kterou jste schvalovali v loňském roce, to bylo všechno v jedné smlouvě, a to z toho důvodu, že ta původní smlouva byla postavená, že k vlastnímu převodu dojde až po vybudování druhé stavby, té novostavby, kterou tam pan Václav chce vybudovat. A v té době už by i muselo dojít k tomu přeložení veřejného osvětlení, případně už by mohlo dojít k uzavření té vlastní smlouvy o zřízení věcného břemene. Takže proto teď to máte rozdělený do těch dvou samostatných smluv. Dobře, takže je to třetí per partes, to usnesení, které se nyní promítá. Přečtu, prosím, to ještě jednou. Zastupitelstvo schvaluje smlouvu o smlouvě budoucí o zřízení věcného břemene mezi Petrem Václavíkem a městem Konec nad Cílenou přeloženém změněním. Kdo jste pro? Děkuji vám. Kdo jste proti? Kdo jste se zdržel? Jednomyslně. Děkuji. Nyní se posouváme na bod 2. Druhým bodem je kupní smlouva na přípojky v Zámostecké ulici. Zastupitelstvu tato záležitost viděla v loňském roce. V současné době nám Vodovody a kanalizace Hradec Králové předkládá návrh kupní smlouvy, na základě které ty přípojky koupíme a následně budou předmětem prodeje jednotlivým vlastníkům nemovitostí, ke kterým ty přípojky půjdou. Ta smlouva o smlouvě budoucí kupní s jednotlivými vlastníky již byla schválená na zastupitelstvu v loňském roce jako smlouva o smlouvě budoucí kupní. Takže materiál jste viděli, diskuze. Jestliže není, můžeme přistoupit k hlasování. Přečti to, prosím. Zastupitelstvo schvaluje uzavření kupní smlouvy na 3 kusy kanalizačních přípojek Zámostecká ulice s vodovody a kanalizacemi Hradec Králové a městem. Předložený změní. Kdo jste pro? Zdržel? A proti? Nikdo? Jednomyslně. Bod 3. Bodem je smlouva o zápůjčce na kanalizaci v Zámostecké ulici. Jedná se o kanalizační řád, prodloužení stávajícího nebo původního řádu tak, aby se mohly napojit právě ty kanalizační přípojky. Tento kanalizační řád následně bude předmětem převodu na reformě akcí. Kdo jste do diskuze připravil něco? Nikdo? Přečti na usnesení. Zastupitelstvo schvaluje uzavření smlouvy o zápůjčce na akci Konec nad Cílenou ulice Zámostecká schvál 331 kanalizace v Čepově 1, 2, 2. Smlouva o zápůjčce mezi městem a vodovody a kanalizacemi Hradec Králové. Předložené změní. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Nikdo. Postoupíme na bod 4, žádost pana Druhým Hroudy. bodem je žádost pana Hroudy o koupy pozemků. Žádost pana Hroudy máte v materiále, stejně tak jako snímky, nevím, jestli chcete se podívat i na rozhodnutí, nebo chcete k tomu něco. Takže rada nedoporučuje prodej.
Nikdo k tomu nic nemá. Takže usnesení zní, zastupitelstvo města neschvaluje záměr prodeje pozemku parcelních čísla 675/16, 678/22 a 1409/4 katastrální území Poloviny nad Cizinou do předložené žádosti. Kdo je pro? Kdo je proti? Nikdo? Zdržel se? Nikdo. Bod 5. Nabídka na koupi ideální poloviny pozemků. Máme tady nabídku vlastníka ideální poloviny pozemků 970/4 a 970/5. Snímek máte v materiále. Chcete si zeptat, kde to je, nebo k tomu něco chcete? Nebo zorientujete se, kde to je? Pokontaktovala jsem druhého spoluvlastníka, ten by byl ochoten prodat, ale s částkou vyšší, a to 158 535 korun, to znamená 30 korun za metr čtvereční. Takže zhruba dvojnásobek nabídnuté ceny od Českomoravské polooceánové. Tak, čili ta první část ideální polovina pozemku, ta je za cenu tedy nižší za metr čtvereční, rozhodně proto rada doporučila koupit tu ideální polovinu a tohle to je jako nadstavba, ten druhý ideální vlastník, ten chce více, ale to je informace nová, která... Akorát tak jsem vám říkala, že budeme kontaktovat druhého spoluvlastníka a zjistit, zda by měl zájem o prodej či nikoliv, takže samozřejmě můžete to být předmětem jednání v radě, protože rada tuto informaci ještě neměla. V každém případě ta jedna polovina těch pozemků je za cenu velmi dobrou, proto rada rozhodla o tom, že toto je dobrý obchod, dá se říct. Takže i když nebudeme 100% vlastníky, budeme ideálními jedné poloviny. A to rada doporučuje ten prodej za částku celkovou 80 000 korun. Diskuze. Pan Matoušek se hlásí. Můžu se zeptat, k čemu je městu dobrý tady ty pozemky, vlastně, k čemu je dobrý je vlastník, nebo vlastně proč to město kupuje? Pane starosto, já se připojím, můžu se zeptat, o jaké pozemky se jedná? Bude to teďka promítáno, prosím. Takže starostometství Rybník, Děla Pilistý, pozemky, které jsou zájmové pozemky firmy Typů, a na to navazuje tento pozemek 972/4. Tento pozemek je v majetku města a na to navazuje tento pozemek 972/5. Čili když na první pohled se jeví, že bychom mohli tento pozemek města zcelit a zvětšit. To je ten hlavní důvod. A záměr? Nebo ho mohli prodat bytů. Jaký je záměr, kde to vlastně Tento záměr je prioritní, tento pozemek koupit za velmi rozumnou cenu. To je moje odpověď. Je slabá. To si nechte pro sebe. Já asi taky nechám pro sebe své názory. Dobře, děkuji za odpověď. To byla jasná otázka. Město neoslovovalo toho vlastníka, nabídka přišla od tohoto vlastníka. Zda má zájem o koupit. Ještě bych si dovolil jeden komentář. Když jakýkoliv vlastník dostane velmi rozumnou nabídku na nákup půdy, v současné době se půda nakupuje. Neprodává se pod cenou, nakupuje se. Samozřejmě to dělají především zemědělci, jo, ale i město by se mělo starat také o to, aby pozemky jenom postupně nestrácelo a také je nabývalo. To je moje odpověď. Jestli ty peníze město nemůže investovat třeba výhodněji. Dobře.
Takže po této diskuzi dáme hlasovat o nákupu jedné poloviny těchto pozemků. Zastupitelstvo města schvaluje koupy ideální jedné poloviny pozemků parcelních čísel 972/4 a 972/5 v katastrálním území Nacidelno za cenu 80 000 korun. Kdo je pro? Kdo je proti? 1. Kdo se zdržel hlasování? Nikdo. Dobře, děkuji. Dalším bodem je Třetím bodem je majetkové vypořádání pozemků mezi městem Slunec nad Cidlinou a společností Světský dár Borgo, akciová společnost. Jedná se o soubor několika nemovitostí, které jsou předmětem jednání mezi městem a firmou Světský dár Borgo AS. Prvním je pozemky bývalého statku v Komenského ulici, první části Dvourán Kravín. Další jsou pozemky u Křovky a Mostetím, jsou pozemky cest, které jsou ve vlastnictví Světský dár Borgo a které bezprostředně sousedí s nemovitostmi tlumeckých občanů. Co se týče toho prvního bodu, v pondělí proběhlo jednání mezi městem a Kunstí a vlastně z toho jednání je doporučení, aby dále se v této věci jednalo, jestli se zavíralo, zda město přijme na nabídku, kterou máte v podkladech pod Kunstí, či nikoli. Takže první bod je vedená na vědomí informace ve věci možného získání pozemků bývalého statku a ukládá této věci dále jednat. Takže já bych doplnil informaci o to, že tato nabídka již tady je od loňského roku. Průběžně od té doby, co vlastně ta budova Kravína byla zbourána, my jsme tehdy první nabídky dostali takzvaně separé od Kinských dál Borgo, zda bychom nechtěli koupit tady ten prostor, vlastně všichni to tam znáte, od těch komunikací k bowlingu, takový obdélník na řece, přibližně 6 000 metrů čtverečních za 6 milionů korun, to znamená 1000 korun za metr. Po té první nabídce jsme samozřejmě dali tuto nabídku do dvou poradních orgánů, což je majetková komise a investiční komise, kde v prvním tom jednání těch obou komisí nebyly jednou ty komise, každá zasedala jindy, tak bylo doporučení, abychom za tuto cenu tento pozemek koupili. Po několika měsících poradní orgán investiční komise změnila názor o 180 stupňů a bylo nám doporučeno jako radě, abychom za 1000 korun tento pozemek nekupovali, že se jedná o příliš vysokou cenu, neboť jsou budovy toho Kravína srovnány po povrch a pod povrchem zůstaly některé základy, materiál a tak dále. Případně zazněly i nějaké obavy z nějakých zátěží, protože tam v minulosti byly nějaké PHM a tak dále. Proto a majetková komise v tom druhém kole stále se trvává na názoru, abychom to koupili. Při dalším kole jednání s Kinskými jsme dostali nabídku, která má už daleko větší váhu podle mého názoru k zamyšlení, protože nám nabídli nejenom těchto 6 000 metrů čtverečních, ale dohromady, a bych prosil, aby to promítlo. A dohromady by to bylo přes 2 hektary pozemků, protože to už je území, na kterém se dá nějak logicky připravit budoucí rozvoj města. Dále podotýkám, toto území je nad 100letou vodou, čili pokud nepřijde víc než 100letá voda, nemělo by to území být ohrožováno, což je plus.
Pak jsou tam ale samozřejmě dále v těch, jak vidíte, tohleto červené, to byla ta první etapa, co jsme dostali tu nabídku, ale pak jsou tam ještě další a celkově se toto rozšiřuje až o něco více než 2 hektary. Když to zase přepočtete krát 1000 korun za metr, tak je to vlastně přes 20 milionů korun. Na těch vstupních jednáních jsem také já uvedl, že město takovouhle částkou cash samozřejmě nedisponuje. To bychom museli zastavit investice na 1,5 roku minimálně, nevybudovat vůbec nic. Dostali jsme pak protinabídku, abychom případně, když nemáme peníze na hotovosti, abychom to vykompenzovali třeba na prodejem zemědělské půdy, kterou směnou, kterou zemědělskou půdu samozřejmě město má. Všichni, kdo máte nějaké majetky, také víte, že ta cena zemědělské půdy furt roste, dostáváte různé nabídky, předpokládám taky, domů, nevím, jak s tím nakládáte, ale ta cena také roste. Samozřejmě odpověď z druhé strany je, že i cena tohoto pozemku také může růst, protože skutečně nebudeme si zastírat, tady podél těch 2 komunikací, tady jsou všude inženýrské sítě, čili dosíťování, které jinde třeba někde bývá velmi náročné, zasíťovat, to znamená komunikace tady vlastně jsou, jednalo by se o nějaké užší komunikace a v územním plánu vlastně zde je možno vybudovat jakýkoliv typ bytové nebo rodinné zástavby, služeb, obchodu. Čili to je polifunkční záležitost, že by zde něco mohlo být. Když jsme se nad tím xkrát zabývali a zamýšleli, tak samozřejmě to území je nyní podle nabídky Kinských, byť třeba i etapově, abychom to odkoupili a získali pomocí smluv o budoucích kupních smlouvách, tak to je už samozřejmě velmi lákavé, protože je to blízko centra města. Pozemky, jak víte, se tady pohybují okolo 1000 korun za metr zasíťované i o něco víc. Avšak musela by stejně zde být zpracována jakási studie, co by tam mělo být, jak by to mělo být využito a tak dále. Takže většina z vás, zastupitelů, vidí a slyší tento rébus poprvé. Z toho důvodu já si nemyslím, že bychom měli dneska nějak dramaticky se rozhodnout, že ano nebo ne. Já jsem to i na poslední schůzce právě předevčírem, by to bylo s Kinskými, tak to inzeroval, ať na nás časově tolik netlačí, že tohle je skutečně hodně k zamyšlení, jak s tím naložit. Samozřejmě i kněžtí říkají, i my jsme vás oslovili jako prvního, ale můžeme hledat samozřejmě i jiného developera, který s tím nějak naloží. Na první nástřel samozřejmě tady se jeví oživit tuto část té mrtvé ulice Boženy Němcové. Ta ulice Boženy Němcové je skutečně mrtvá. No, dřív, ještě před 15, 20 lety, řeknu radši, byla velice živá, tam byl kdejaký podnik a tak dále a dneska to tam je ulice duchů. Tak trochu, jo. Čili je to velmi složitý záměr, odvážný a tak dále a já po vás dneska nechci, abyste se nějakým způsobem rozhodovali formou hlasování. Je to před vás jako zastupitele předloženo jako velmi závažná věc k uvažování, jakým směrem se město v této věci tady má dát. A takto my to jsme i na té poslední schůzce sdělili. Máme tady ale i pana inženýra Žabku za ředitele od Kinských dal Borgo. Možná, že by bylo dobře, kdyby se k tomuto bodu také nějakým způsobem vyjádřil. Já tady k tomu pozemku, tomu statku, samozřejmě se o tom jedná dlouho. Slyšeli jste, že ty komise se k tomu nějak historicky vyjadřovaly opakovaně, pak jedna z nich trošku změnila názor, nevím, jaký je tam důvod. Pravda je taková, že jako byly i takové hlasy, že proč to teda, že to není zájem někdo jiný, jako proč to neprodáme někomu jinému, tak v podstatě, protože na těch majetkových komisí, kde já jsem členem, v minulosti zazněl takový názor, že by to město mělo využít, a to v podstatě já jsem
majitelům, to jsou Kinský a Borgo, rozmluvil další iniciativu, aby to zatím nedávali nikam dál, s nějakým kancelářím nebo na internet, jako známost oficiálně, aby se počkalo, až jak se vyjádří město. Jo? Jakoby, že by přednostně, protože na těch komisích bylo řečeno, že to je pro město ideální rozvojová zóna, město takový pozemky nějaký podobný nemá ani nějaký zemědělský pozemky v okolí, které by podle územního plánu mohly být jednou nebo sloužit na nějaký rozvoj infrastruktury nebo urbanistického rozvoje města. Takže z toho důvodu to zatím nebylo namítnuto nikde jinde a čeká se, jestli město o to projeví zájem. Tady jsou tady nějaké dlouhodobé vazby nebo historické vazby, město, Kinští a tak dále, tak se čeká, jak se rozhodne město. Pak, když tak oni budou postupovat dál. To je jenom k tomu pozemku. Já děkuji. A já ještě přece jenom, jak to bylo promítáno, tak kde jste Krumečáci a chodíte okolo toho skoro denně, tak když nám bylo v té první fázi nabízeno jenom ten zbouraný pozemek, poboury, tak samozřejmě tam se to hnedka, když by to mělo takto zůstat, tak se to jeví jako těžce využitelný prostor, protože musíte samozřejmě zachovat odstupové vzdálenosti od stávajících budov, od komunikací a potom teda ten vlastní využitelný pozemek, ten se zužuje na takový celkem úzký pás. Proto, když přišla ta druhá nabídka od Kinských, že to je rozšířené území, jo, kde už se dá skutečně, kde jaký architekt se tam může takzvaně rozmáknout a navrhnout tam cokoliv, tak by to má zcela jiný rozměr. Jo? Čili to je, a tato věc s nabídkou jakoby byť per partes postupně, ta není zase tak stará, to je otázka několika měsíců zpět, kdy jsme tuto nabídku dostali. Tak, čili tady je navrženo, abychom zatím tuto velmi novou a složitou nabídku a situaci vzali na vědomí. Můžeme se k tomu vrátit samozřejmě na příštím zasedání zastupitelstva. Tak, Jirka? Já bych se zeptal ještě, zda je zjištěná ekologická zátěž toho území. No, my zjištěnou nemáme, ale nevím, v podstatě já jsem řekl, že jsem slyšel, co tam bylo. Nevím, kdo s tím přišel, já už žádný nevím. Tady to padlo, takže vypadá se jenom tam, protože tam samozřejmě byl kravín, bylo tam další, mohlo to prosakovat do země. Ale nic takového není, jo. Já jsem to jenom slyšel, potom se vypráví, ale nic takového neexistuje. Asi nikdo to nezkoumá. Tak, děkuji. Čili mohli bychom tedy přečíst návrh na usnesení. Bereme na vědomí. Tak, a nyní se posuneme